Vážení přátelé, hezký večer všem ve spolek. Toto je další ze série mých podcastových fejetonů na aktuální témata. V Česku máme inflaci 17%. Víme, že stoletý průměr se uvádí kolem 2%. Ekonomika se ale propadá i jinde ve světě, což si žádá určitá protiopatření. Neříkám to nijak škodolibě, prostě to uvádím jako holou skutečnost. Trochu každopádně zaráží, že tato doba hýří i nápady, které lze stěží považovat za geniální. V každém případě něco na nich je. Pojďme se podívat třeba, co v tomto smyslu tedy podnikají v našem sousedství. Ve Spolkové republice Německo si připustili nutnost začít šetřit. Otázka je, zda šetří vždycky na těch správných místech. Proč? Pokud některá pekařství prodávají večer tovar se slumeným osvětlením, potud dobrá, avšak, co si představit pod takzvaným biokruton krume. Vysvětlení je na snadě. Informují nás o tom düsseldorfská internetová média Düsseldorf Aktuell. Zpráva je z 8.9.2022. Čiliš neboliš. Jedná se o Das Antiinflationsbrot. Neboli hezky pěkně česky o antiinflační chleba. Na pultech s takovým chlebem se objevilo vysvětlení. Je to chleb mit ganz viel gerösteten Brotstücken in der Krümme, roztaromatisch lecke. Jeho 750 gramů německou peněženku připraví o 2,88 eur. 1 kilo pak vyjde na 3,84 euro. Je to tedy chléb se spoustou kousků opečeného starého, rozumíme, recyklovaného chleba, respektive jeho drobků ve strouhance. Což má být lahodné, prý. Cituji konkrétně textem. Od čtvrtka 8.9. je sortiment Schürenovy pekárny obohacen o jeden výrobek. Jako protiinflační chléb se peče biokruton krume, který je o necelé euro levnější než srovnatelný biochléb. Společnost Roland Schüren tak reaguje na všeobecné zvýšení cen a nabízí zákazníkům možnost koupit si kvalitní chléb za nižší cenu. Již v době, kdy Roland M. Schüren sám navštěvoval mistrovskou školu, bylo zvykem rozdrtit zbytky chleba a přidat je do těsta na nový chléb, ale dbalo se na to, aby to na čerstvém chlebu nebylo vizuálně poznat. V minulosti šlo o to, aby použití zbytků chleba nebylo nápadné. Průmysl se vždy trochu styděl znovu použít něco, co je údajně staré a nepotřebné. Dnes je tato praxe naštěstí stále více vnímána z hlediska efektivního využívání zdrojů a udržitelnosti. Vysvětluje Schüren, konec citátu. No. Citovaná média také sdělují, že takovýto postup výroby chleba vyrovnává ono neslavné potravinové plýtvání. Já jsem říkal, že nebudu zpochybňovat chuť tohoto chleba. Neboť za prvé proti gustu žádný disputát a za druhé já sám jsem milovníkem chleba. A za třetí bych jen připomněl psychologickou poučku, že chleba, mléka a vajíček se obyčejný člověk jen tak nepřejí, tak jako tak. Dá se to vlastně snídat každý den pořád dokola. V zahraničí jsem také často slýchával stesky Čechů, že jim chybí klasická česká Šumava. Opět se mě můžete ptát, proč vám to říkám? No, prostě proto, že je-li chléb z kousky opečeného chleba ve struhance takové labužnické terno, asi bychom o tom jako o lahůdce slyšeli již dříve. V Bělorusku mají zajímavou pohádku, jež se jmenuje Varholy. Mám ten pocit, že se to tak jmenuje. V té pohádce manžel se ptá své paní Drypy, co budou večeřet, a ona mu odpovídá Varholy. Smysl to dává, když se Y vysloví dlouze a slovo rozdělí na dvě části. Ale opakuji, může to být dobré, ten antiinflační chleba, takže jako... Já to nespochybnuju, tu jeho chuť. Jde dále o to, že možná víte, že jsem v mládí hrával na housle. Jednou jsem byl s orchestrem v Německu, bylo to koncem 90. let minulého století.
Hostitelská rodina udělala večeři, na níž pozvala svého francouzského známého a překvapením maximálním byl v roli desertu banán v čokoládě. To je svatá pravda. Nic neskresluji. Navíc já opět zbožňuju banán zalitý v čokoládě. Když se zeptali Francouze, jak mu šmakuje ten desert, odvětil jedním slovem, tedy jestli mu šmakuje ten desert, on na to řekl jednoslovné hoji. No a mě každopádně chutnalo vis výše, to se ví. Z dalších zpráv. Anna Moskva, polská ministryně životního prostředí, sdělila, že v Polsku letos sníží vnitřní teplotu místností z 19 stupňů na těch 17 nových. Podle Řeči pospolité ministryně se zajímavým příjmením doplnila, že to má být zdravé pro organismus. A co víme z banky Ruska? Co banka Ruska, ta centrální? Ta snížila úrokovou sazbu na 7,5%. Tolik zpráv. Ale přece jen ještě malé PSko. Po skriptum. Vzpomínáte, jak jeden český herec rozstříhal v 90. letech v jednom zábavním pořadu filmový pás s ruskou pohádkou Mrazík? Nakonec sám v muzikálu hrál. Stejnou jméne muzikálu Mrazík. Tuším, že šlo o muzikál na ledě. Inu, jak by snad, doufám, potvrdila Anna Moskva. Každá takováhle aktivita evidentně zahřeje. Ještě jednou, hezký večer. We'll be right back.